zápěti tu defenzivní stopu. Tady se velmi špatně předjíždí, je tady řada náročných míst, ale Karel Abraham teď je rozjetý a půjde ještě to zkusit. Teď se zařadil dobře za Simona, viděl, že teď už by to bylo přehnané útočit. Takže Janone, Simon, Abraham, ale v žádném případě Tony Elias se nevzdává, Tony Elias to bude teď zkoušet vnitřkem, no, vidíte ten typický výset z motocyklu, je to tady, je to pan profesor motocyklového sportu. Ale každopádně musím říci, že Karel Abraham se v tuto chvíli bez jakýchkoliv diskuzí při svém mládí řadí k takovým osobnostem našeho motocyklového sportu, jako byli Antonín Vytvar, František Šťastný, Gustav Havel. Ale pozor, tam měl velké problémy. Tento muž, to znamená mistr světa má velké problémy a padá. Tony Elias padá. To znamená, že zase máme o jednoho aspiranta na bednu méně. V tuto chvíli vede Abraham. Abraham je na první pozici. Abraham vede velkou cenu ve Valencii před Jaronem, Simonem a Tom Litty se tam zase po tom pádu Eliase dostal na čtvrté místo. Takže v posledním kole máme na čele Karla Abrahama, ten nás pokud je velice slibný. Ty tam Simon utočil, to nás zase tak nezajímá. Bitva o titul vicemistra světa. Karel Abraham v tuto chvíli vede Grand Prix ve Valencii. Poslední kolo, nejlepší poslední kolo, které jsme kdy měli vidět. Je tam ještě jeden jezdec okolo zpátky, pro Boha. Ať jde hlavně stranou, ať jde stranou, ať se tam nic nestane. Karel Abraham vede velkou cenu. Uvidíme vítězství českého závodníka. Celé Brno v tuto chvíli je na nohou. Tady je souboj druhou pozici Janone a Simona, ale celý je český závodník na čele. Je to tady Karel Abraham. Karel Abraham vítězí ve velké ceně Valencie. První historické vítězství při svém 93. závodě, který byl fantastický.